Strana 5, prázdný kruh, cvičení 3, přečteme zadání, spočítej, napiš čárky a napiš čísla 1, 2, 3, 4, 5. Co budeme počítat? Draky budeme počítat. Nejdříve spočítáme modré draky. Tak, abych se v tom vyznal, tak já si je budu očkrtávat. 1, 2, 3, 4, pět. Tak, napíšu stejný počet čárek. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. No a tento počet vyjadřuje číslo pět. Krček, bříško, čepička. Žlutý drak. Je tady nějaký? Ano, tady. Tady je žlutý drak a jenom jeden. Jedna čárka, číslo jedna. Zelený tady poletuje, tady poletuje, tady poletuje. Jedna, dva, tři. Jedna, dva, tři. Tento počet vyjadřuje číslo tři. No a já si myslím, že vám nemusím ukazovat celé cvičení. Zkuste to sami. Tak, hodně štěstí. Držím vám palce.